Ahoj děti, podíváme se na stranu 40. Je nadepsána písemné dělení jednociferným dělitelem dělení se zbytkem. Vše je podrobně popsáno na úvodním žlutém rámečku a my se podíváme tady na to video a všechno si postupně vysvětlíme. Takže počítáme příklad 514 děleno 5. Označíme si první číslici dělence a zjistíme, zda je příslušné číslo stejné nebo větší než dělitel. Takže první číslo je tady. Pětka, porovnáme, pět rovná se pět, to znamená, že je stejné, čili to platí, jestliže ano, toto číslo vydělíme. Takže pět děleno pěti rovná se jedna žádný zbytek, zbytek nula. Do výsledků napíšeme jedničku. Tady máme zapsáno. No a teďka ukazujeme na zbytek. Částečný zbytek napíšeme pod číslo, které jsme dělili. Tak a my už z předešlého počítání, kdy jsme si vysvětlovali, písemné dělení jednociferným dělitelem bez zbytků známe pomůcku, kdy když vydělíme 5 pět děleno 5 rovná se 1, tak ten částečný zbytek můžeme také zjistit tím, že ze zadu násobíme 1 krát 5 rovná se 5 a kolik chybí do 5? 0. A tady pod to číslo sepíšeme tu 0. Tak pokračujeme. Dál, ke zbytku tady se píšeme druhou číslici dělence, takže v našem případě jedničku. A vydělíme druhý řádek. Jedna děleno pěti, no tak to je nula. A já můžu ze zadu hnedka násobit. 0 krát pět rovná se nula a kolik chybí? Do jedné, 1. Takže do výsledku jsme napsali tu nulu. No a já jsem se dopočítal i k tomu částečnému zbytku, který jsme zapsali. Takže ještě jednou 0 krát 5 rovná se 0. A kolik chybí do jedné? 1. No a jdeme sepisovat třetí číslo. Ano, ke zbytku se píšeme třetí číslici dělence, čtyřku. Na třetím řádku máme 14 a vydělíme třetí řádek. 14 děleno 5, to se rovná 2 a já můžu počítat 2 5 rovná se 10 a kolik chybí do 14? 4. A to je ten zbytek. Do výsledku napíšeme dvojku, to jsme udělali. Celkový zbytek napíšeme pod jednotky čísla, které jsme dělili. To je ten první způsob. Tak. Takže nám vyšlo, že 514 děleno 5 rovná se 102 a 4 zbytek. Zbytek 4. Když vypočítáme, provedeme zkoušku správnosti násobením. Takže ze zadu vynásobíme. Výsledek 102 vynásobíme 5. 102 krát 5. Tak počítáme ze spoda. 5x2 rovná se 10, 0 napíšeme, jedničku si pamatujeme, 5 krát 0 rovná se 0 a jedna jedničku napíšeme, 5 x 1 napíšeme, 5x1 rovná se 5. Tak pozor, ale nesmíme zapomenout na zbytek. Zbytek přičteme k součinu. Takže těch 510 zvětšíme ještě o ten zbytek. 510 plus 4, tak to máme rychle, 514. Tak a teď porovnáme. Výsledek zkoušky se musí rovnat dělenci. 514, 514, rovná se, takže je to všechno v pořádku, počítali jsme dobře. No a pokud tomu tak není, někde jsme udělali chybu. Teď tomu tak je, no a tady máme celý postup ještě jednou. No a na dalších videích si to procvičíme.